pravidelně pro všechny příznivce připravujeme pořad Jihostroj pod lupou. Ten dnešní díl je ale trochu specifický. S volejbalovou kariérou se loučí kapitán Radek Mach. Děkujeme za všechny roky strávené v Jihostroji a přejeme hodně štěstí. Tento díl pořadu Jihostroj pod lupou je opravdu výjimečný a přepisujeme v něm historii českobudějovického volejbalového klubu. Nabízíme vám obrázky ze vstupu Jihostroje do série o bronz s Aerem Odolena Voda. Tématem číslo jedna ale byl a je Radek Mach. Snažím si se nic si nepřipouštět. Beru to teďka jako každý jiný zápas, ale pevně věřím, že to zvládneme celou tu sérii a budeme moct zakončit s medailí. Nejprve k prvnímu zápasu v sérii o bronzovou medaili. Mimochodem, Radek Mach se vyjádřil v tom smyslu, že pro něj může mít dokonce bronz zlatou příchuť. Kosmi titulům chtěl přidat ještě bronzovou tečku. Utkání se vyvíjelo zajímavě, dramatické výměny fanoušky na tribunách bavily. A zatímco sledujete bitvu o první vítězství v sérii, tady jsou odpovědi těch, kteří obdivují 19-letou kariéru Radka Macha. Všechny sezony odehrál v českobudějovickém dresu a je tak v klubové historii rekordmanem. Za prvé dlouhá, hodně úspěšná nejen v klubu, ale i v reprezentaci. Hráč, který ukázal obrovskou věrnost jednomu klubu a myslím si, že ukázka pro mladý hráče, jak se má chovat profesionální sportovec a mít ty nejvyšší ambice, takže řekl bych, že zůstal furt skromnej přes ty své výsledky, který dokázal a jenom gratulace k té jeho kariéře. Radku, ahoj! Zažil jsem tě v reprezentaci a myslím si, že je to unikátní hráč, který vydrží skoro 20 let v jednom týmu. Málo kde se to vidí v jakýmkoliv sportu, ať už je to volejbal, fotbal, takže kompliment. Fanoušci dorazili opravdu v hojném počtu, potvrdili, že Jihočechy volejbal baví a také si nechtěli nechat uniknout výjimečnou chvíli loučení Radka Macha s profesionální kariérou. Ve sportovní hale byla i Radkova manželka Lenka, ta dorazila s oběma dětmi, Nelou a Tadeášem. Unikum, který si troufnu říct, že se ani v českých, ani ve světových volejbalových poměrech už nebude opakovat. A samozřejmě jsem pyšnej za náš klub, že Radek tady odehrál takhle dlouhou a úspěšnou kariéru a je to něco neskutečného v dnešním světě sportovním. Radek Mach je kapitán s velkým K, toho vystihuje asi nejvíc. Strašně mi pomohl, když jsem do Jihostroje přišel. Každého nového hráče přijal do té naší volejbalové rodiny. Je to fajn chlap a velmi dobrý hráč. Jako kapitán byl výborný. Zůstat tak dlouho v jednom klubu je neuvěřitelné. To snad nemá obdoby ani ve světě. Někteří hráči oblékají dres jednoho mužstva třeba 10, maximálně 15 let. Radek ale rostl a zlepšoval se v Jihostroji, případně v národním mužstvu. Určitě měl nabídky i ze zahraničí, ale rozhodl se zůstat tady doma a to je třeba ocenit. Jihostroj vyhrál první zápas v sérii o bronz nad Aerem Odolena Voda 3-0 na sety a tady už je dojemné loučení, které snad ani nepotřebuje komentář. Vzpomínáš si na první příchod do této haly do Jihostroje České Budějovice? Pamatuju si to úplně přesně, nebyla tady palubovka, protože bylo po povodní. Takže jsem viděl akorát tady rošt, na kterém pořád ještě se skáče. No a už je to dlouho. My pro tebe máme celou řadu gratulací. Tenhle se naprosto zasloužně patří Radku Machovi, 206 cm, 19 sezon, nelituješ toho, že jsi se rozhodl pro České Budějovice a že jsi zůstal věrný tomuto klubu a jaký měl třeba na nabídku z Belgie? Nelituju, vůbec toho nelituju, protože kdybych v podstatě odešel, tak mám tuhle krásnou rodinu a já vás. Radek Mach tedy měří 206 cm, v českobudějovickém klubu prožil 19 sezon, má dvě děti, jednu milou ženu a v rozhovorech odpovídá tak, že by mladší sportovci měli poslouchat. Nikdy vás nemrzelo, že jste nekývil na jinou nabídku?
Nakonec mě to vůbec nemrzí. Samozřejmě během těch let bylo pár nabídek, které jsem zvažoval, ale jsem rád za to, že jsem zůstal tady a já jsem se tady našel, ale zase na druhou stranu jsem tady část svého srdce nechal. Prožil jste 19 let v Českých Budějovicích. Vypíchl byste některé období? Tak samozřejmě jedno z nejlepších období bylo 2007-2009, kdy byl legendární hat-trick, moje studia, z kterých jsem si přivez svoji ženu a narodili se mi tady děti, takže to jsou ty období, které jsou pro mě nejdůležitější. Sbíráte celou řadu gratulací za tu fantastickou 19-letou kariéru v jednom klubu, co ale na druhou stranu vy byste popřáli Jostroji? Já bych Jostroji popřál, aby se klub udržel i nadále na tom topu, kde je teď. Bohužel bude muset udělat asi nějakou generační obměnu a pomalu tým přeskládat. Já pevně věřím, že se to vedení povede a budeme tady mít další partu na, dejme tomu, 5 let, která bude zase nosit ty tituly, na které jsou tady všichni zvyklí. Vy jste přišel do Českých Budějovic z Prahy. Cítíte se být jeho Čechem? Určitě se cítím být jeho Čechem a jak jsem říkal, jižní Čechy mi přirostly k srdci a už tady jsem vlastně strávil většinu svého života. V tuto chvíli tedy končí pořad Jostroj pod lupou. Mějte se moc hezky a Radku Machovi všichni přejeme ještě jednou hodně štěstí.